Ahoj, tady je Adolfín. Docela se nudím a zjistil jsem, že tady v obchodním centru Šestka je fantastický muzeum videoher. Jdu se tam podívat. Už jsme skoro tady, je to tamhle. Game World, světově unikátní videoherní muzeum. Proč se mi nikdo nevěduje? Halo, halo, halo! Adolfinku, ahoj, vítám tě v Game World. Čau, ty štiko, ty budeš moje vévodkyně? To teda ne, ale můžu být tvoje průvodkyně, pojď. Adolfine, máš rád hvězdní války? Miluju hvězdní války! My tady máme unikátní Star Wars Battle Pop. Chtěl bys zničit hvězdu smrti. Strašně bych chtěl zničit hvězdu smrti, co mám pro to udělat? Stačí vlez sem dovnitř. To není možný, hvězdní války! Co je tohleto? Adolfine, tady to jsou vzácné historické kousky, na tom hrály ještě naši tatínkové. Ty brďo, game boy, hele, domino efekt. Adolfine, tady to se tady vážně nedělá, tak to si fakt přehnal. A můžu dostat ještě šanci, můžu tady zůstat? Dobře, ale tady to je poslední výstraha. Je mi to jedno. Adolfine, vidíš za mnou tu plejádu automatů? Tak tady na těch závodních simulátorech si můžou zahrát až 4 hráči. Ty brďo, máte tu něco pro 2 hráče? No jasně, tady toho tanečníka. Já jsem nejlepší taneční disco, jdeme na to, vyzývám těch souboji. A sakra, já nemám 50 krojrunů, nemáte? Adolfine, tady se jenom zaplatí vstup a pak jsou všechny automaty zadarmo. No tak to je perfektní, jdeme hrát! Wow! Adolfíku, chceš si to zkusit, ale pozor, kope! Nevěřím! Hele, rebelie! Adolfíre, to je už není možný. Pojď se radši podívat tady. Tady máme unikátní automaty až z Japonska. Ty nenajdeš jinde v Evropě. A jaký? Třeba Metal Gear Arcade. Half-Life Survival. F355 Challenge. Nedělej nic, prohrávám, jak si zařadím! Yes. Adolfine, chceš ještě zastřílet? Máme tady třeba Jurský park nebo House of Dead? Nechci, už mě to nebaví. Ty brďo, já vím, co si pimbolem je. Je rozbitej. Adolfine, už na tebe nemám nervy. Horní patro ti ukáže moje kolegyně Štěpánka. Štěpánko! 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 Ahoj, Adolfínku, co se ti to stalo? Pane elektrikář, co je tam nahoře? Nahoře máme herní konzole, počítače... Nevím, to je, já tam jdu. Wow, co tady všechno máte? Adolfínku, tady máme všechno od PlayStationa přes Nintendo a Xboxe. Jde se podívat! No jasně, ta přece v muzeu her nesmí chybět, teď je to nejlepší konzole všech dob. A můžu si zahrát? Ty vole, bonga! To bylo, ty malý sráči, to si zaplatíš. Zaplatím? Rokisku, máš peníze? Rokisku, utíkej, Rokisku, utíkej, Rokisku, skady! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,